Zdravo, já jsem Barley a vítám tě u dalšího videa. Už za měsíc a 3/4 tady bude léto. To znamená, že je prázdniny, hodně lidí odjíždí na dovolenou k moři, či zůstává doma a chodí do bordelu, či jezdí někam na tábory. Ale my se dneska koukneme na věci, které nechceš, aby se ti staly v létě. Protože si se ti stanou, tak na ně buď nezapomeneš, anebo si při nejhorším tě natočí tvůj debilní kamarád a postne to na YouTube. A právě na takovýhle věci se dneska podíváme. Jdeme na to. Odkaz na původní video, na které reaguji, máte samozřejmě v popisku. A začínáme poprvé, kdy týpek driftoval a přijela si pro něj benga. Tak to nechceš, kámo. To nechceš, reálně. Jakože jo, ono to je dobrý tohle dělat, ale to ne na veřejném místě. Ok, co máme tady? Co dělá? Ježiš, co dělá ta holka? Zřejmě asi začínající tiktokerka, ale ok. A směje se, ale to. Mě by to bolelo se flaknout do palice. Kámo, tady zase další. Proč tady jsou sakra lidi, kteří lezou nahoru a to jsou poblíž vrtulí? To jí flakne, ne? Ne, neflákne a zdemoluje si barák. Kámo, proč tady jsou neříkej, že tady budou furt videa z TikToku. Tohle je asi někde v nějaké kuchyni. No, a prostě, kámo, WTF. Jak je sakra možný, že se tohle stane? Jakože někteří lidé to potřebují mít otevřený kufr, ale jako dveře. Počkej, jak to auto jede? Kámo, podívejte se, jak to auto jede. Koukejte, jak to auto jede. Kámo, co to má znamenat? Ono nemá kola asi i. A reálně si tohle na dálnici, tak jako ty vole, co to má znamenat? Ok, bodec tady asi... Asi fronta na Starbucks. Jo, prostě Borka čeká na Starbucks a to. Kámo, kdo to natáčí, vole, to je další video z TikToku. Hej, já jsem sem nešel čumět na TikTok, ale na jiná videa. Samozřejmě reagujeme jako každý kanál na 2 videa. Ale prostě už tady jsou videa z TikToku, pro boha. Ok, co je tady? What the f... Kámo, co? Počkej, co dělá ten diamant? Proč je sakra na prkně? Co jste asi čekali, se stane, když na tohle vole lezete? No, takže si zničila, zničil žehlící prk, no, doufám, že to budeš platit. Magore. Ok, tady to asi na fotku, nebo co se děje, že tam má její hlavu? Či to jí jako dávali hlavu do dortu, nebo co? Co tam reálně dělo? Že prostě... Jo, dávali jí hlavu do dortu, magoři. Jakože v Americe se tohle dělá, ale jsem rád, že se to nedělá tady. Ty jdeme, tak to hodně naštve. To hodně naštve. Reálně měl si ten kelímek držet, ty k***o. Ach jo, proč? Ok, co tady máme dál? Nějaká Coca-Cola? Ne, to jí křupne. Ty seš blba. Reálně další debilní americký joke. Zatřebeš tím, vole, prokousneš to a to. Pak prostě se udusíš skoro. Jasně, tady už to je i cenzurovaný. Minule, kdy ta Borka jela do Starbucksu, tak tam to cenzurovaný nebylo. Jako co se týče z prostýho slovníku. Ok, tady to je asi někde v divadle. Tady se to nesmí natáčet, ale... Jako v kíně ještě OK, ale tady ne. WTF? Jste za Magora. No GG. Reálně to byla americká verze takový tý holky, co předpovídala Ježíše, ne? Já vám jí dám, tady je její obrázek, počkej. Tady je její obrázek. Nemyslím, že to vidělo, když jsem dával tu ruku doprava, ale to. Ale prostě to. Víte koho myslím. Ok, tady borci hrajou fotbal. Ten zakopne, ne? Ne. Ještě je to horšího, ale nebylo to v autu, nice. No a střílej! Nicholas Jackson. No.
Jakože, co se týče toho, počkej, co se týče ještě tohohle, tak jakoby tohle je bohužel v současnosti běžná Sparta a dost mě to sere, jakožto fanouška Sparty. No nic, co tady... Kamu? Na tohle se nemá jezdit s těma kolama, na to potřebuješ speciální horské kolo. OK, reagujem už na nějaký další video, protože... Jasně, týpek chtěl ven a pustil to. A tohle je nerespekt. OK, reagujem každopádně už na jiný video, protože tam na tom videu byly samý TikTok videa a to. To se mi nechce dávat... Jasně. Bába asi necvičila. Se mi prostě nechce dávat do videa, jak to. Tam čumím na nějaký debilní tiktokery a něco říkají. Tak tady to už bude pravá zábava. Ne. Na téhle věci jsem byl jednou v Německu a to bylo hrozný úplně. Magie nefunguje, dětku. No. Opatrně, prej. Můžeš uklouznout. Jo, může... To jsou děvžoti. Jakože tady už by to mělo být víc zajímavý, ale to... OK. Máme tady... OK, tak Burka zřejmě asi to... Dostala infarkt z toho... Ne... Jakože já vím, že podobná věc je i v Poděbradech, ale to... To jsem nikdy nedělal, že prostě jsem k tomu dával hlavu, protože Burka reálně z toho byla dost vyděšená. Kámo, tady běžný tlusťok jede vole na klouzačce, co máme? Ne. Kámo, tyhle klouzačky jsou hrozný, reálně tam si dost lidí to ubližuje a to nechápu, proč na tom vůbec chodí. Jako na tom se má jezdit po břiše a to, pak je to reálně vystřelí jako nohama. Jakože padáš nohama do vody. A hlavou vzhůru. Kámo. Ach jo, takovýhle lidi jsou prostě dementi. Reálně tohle není normální, aby někdo dělal, protože zničíš si bazén a to... S velkou pravděpodobností je i tvoje zahrada, f***li. Ok. Ježiš, ne. Tohle je i v Podhajský a to... Je to hrozný peklo. Já jsem tam byl a to mě tam vyhnali. Ale... Tohle chci do Česka, vole. To ještě jednou, tohle je hodně dobrá věc. Reálně co... Já mám chudák Borka. Ne, ale co týče ještě k té Podhajský, tak tam mě vyhnali nějaký starý báby, ale co jako? Slovenská verze Hany Montány. Hana Montana, hej. Že by? Jau. To muselo bolet. Oh. Víš, proč tak řveš? Proč ani ta Borka tak řve? A najednou se sně, ale předtím řvala jak něco. Reálně si myslela, že to bude studený, nebo ne. Kámo, tohleto. Tomu není vůbec dobrý nápad chodit. Jasně, surfaři. Ruce nahoru. Chudák týpek. Kohoutí zápasy. Co dělali? Oni se ale chytli rukama a vypadalo to trošičku... Nebo ne, nic, tohle není dobrý vtip. Kamu ne, už konec, nepouštějte tady tyhle videa, reálně tohle je nejhorší způsob, jak si prostě dojebat zahradu a to... Oni to tady pouštěj. No ale vy to můžete pustit sami, když tak. No nic, co tady, jo. No, i když ne, to nebylo až tak moc. Možná se to jako borazí do ruky, ale to není tak horší. Kámo, co děláš? Reálně, proč si to dáváš do pusy, co reálně čekáš se stane? Pane, ne. Tahle věc je i na šutce a to, tam je ledová voda v tom kýbli. Jako nevím jak tady, ale to je tam je taky ledová, tak jako ryb týpek. Jasně. Ne, ale tady to je cute, tady to není nějak vtipný. To je dost milý. Ok, co bude tady? Ale ne, vlna. Moc velká vlna. Ne, to... Jako co čekáte, že se tady stane pro boha? Na tohle není ani v létě, nebo možná to je v létě, ale... Další takováhle věc. Tohle je hodně dobrý. Reálně tyhle ty zipliny, ty si ještě budu dávat do mých videích. Jako mýmy. Protože teď plánuju rozjet můj kanál na 100 takže... Ale zase. Reálně ale co čekáte, že se stane pomocí tady těch zipline? Ne, to je tahle atrakce. No. Asi to bylo hodně studený. Ne, kámo. Ještě, že nemám mladší sourozence, mám staršího sourozence, ale to... Ten by mi tohle nikdy neudělal. Jo, pane bože, tohle bylo hrozný.
Jasně, další infarktový stav. Jenom nechápu, proč ty záběry musely vypadat tak hodně divně. Borce to urazilo, ale... Kam, proč jsou reálně dospělí chlapi, vole, na atrakce pro děti? Teda na atrakci pro děti. Kam, to nechceš, aby se ti stalo. Ryba? Ježiši! Tohle je nejhorší věc, co se ti v letě může stát. Jako teď buď rád, že to nebyla nějaká velká ryba. No. Kámo, konec, reálně nepouštíte tady tyhle videa. Doslova, takhle se zničíte zahradu. A možná zničíte i zahradu vašim sousedům, jako třeba tady, protože... To je fakt nenormální, jako... Proč jí to dal pryč ten donut? Reálně to nemohl... A co měl znamenat tohle? To reálně borec měl běžet a zakopnout. A tady ho... Ježiš, to je tohle autíčko. No ale to mi hodně chybí. Na tom jsem jezdil furt, když jsem byl malej. Jasně, tady borci zase jedou rychle a ten se vyseká, ne? Jau. To muselo bolet. Kámo, a tohleto. Tohleto je asi nejdebilnější nápad, co můžete dělat na toboganu, protože pak se stane tohleto. Jakože mě se to teď stalo nedávno v Aquapalace, ale to... Problém byl ten, že já jsem vypadl z toho kruhu a to... Borec za mnou prostě do mě narazil, ale omluvil se mi. I když to byla spíš moje vina, protože to... Ne, kecam, vlastně to byla vina mýho kámoše. My jsme tam jeli na... takovým tom dvojkruhu a to... tak borka v repu. My jsme tam jeli na tom dvojkruhu a to... Já jsem prostě vypadl a to... Tak do mě borec narazil, OK. No a tohle chci taky do Česka, no. Jenom bych nebyl takovej nešika. Ale ne, Ice Challenge. Ice Challenge je dobrá challenge, jenom trpíš prostě. Kámo. To byl hrozný zvuk, jak to bylo zpomalený úplně. OK, další šipečka. Jau. Jakože takhle jsem skočil i já jednou a bolelo to jak svině. Co dělá tady ten Magor? Kámo, jakože jestli tohle bylo úmyslný, tak co to je za debžota reálně? Tak je hrozně... Ježiš to... Tohle nechceš, aby se ti prostě stalo, jakože mně už se to stalo prostě a to... Bylo to hrozný. To naštve. No tak, je to jen voda, kámo. Horší to, než něco jiného, ale prostě i tak. Jako záleží kam potom jdete, si vole jdete do tramvaje, tak jako to jste v ripu. Bon Jovi tady hrajou. Co dělat, kámo? Reálně, jestli budu mít někdy děti, tak vole to v životě jim asi nedám vole do ruky hadici, protože pak prostě vidíš, že se stane tohle. A kámo, běžte do prdele, běžte už někam. Reálně, já tady nechci tyhle ty videa vidět. Jakože je to lepší než TikTok, vole, ale kámo, může ti to vtéct i do baráku reálně, to není, to prostě nepřichází v úvahu. Že prostě takhle si zničíte zahradu a to, děláte to asi jenom kvůli penězím, nebo já nevím, proč to ty lidi wow. Tohle už bylo trochu brutální, já nevím, proč to ty lidi, jau. Ale směje se, ale to celkem muselo. OK, ježiš, na tohle to chci nejvíc. Na tohle to... Jakože tohle by mi nevadilo, protože tam je písek, ale... Zase zipline. Jau. Doufám, že se mu nic nestalo, týpkové. Proč tam chodíte v oblečení, vinány? Reálně co čekáte, že se stane? Bože. Jakože... To... Ne, běžte fakt někam. Jakože jestli to starý bazén, tak OK, ale i tak... Prostě máš v háji zahradu, no. Že do krávy. Ale tam jste mohli vidět ty titulky. Tak tohle nechceš, aby se ti stalo. Borku to asi zřejmě naštvalo. No a tady jsou zase vlny.
Ne, nejsou tady jenom dementi, se dají do těch kruzích a neumí to. Ach jo, proč prostě, reálně tohle nepřichází v úvahu takovýhle věci. Prostě, proč to děláte? Taky tady borci jedou na... Tak ten to dobře odnesl, ale tohle bych fakt nechtěl. Klouzačka. Počkej, ono to nikam nevede. Jo, a tak na tom se asi má jezdit sedě. Jau. Toho to dobře sundalo. Divoká řeka. Škoda, že tato věc není v Česku. No, ryb. Je to v pořádku, jestli spadneš. Ano, je to v pořádku. Jeho si nebo dcera to dobře zařekla, no. Či zařekla. No nic, každopádně... No nic, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, budu moc rád za like, odběr či sdílení, jakékoliv sdílení a... Ještě teďka bych chtěl rozjet můj kanál, že teďka budou fakt ty videa vycházet častěji, protože teďka jak končí škola, tak jako sice se musím Tohle jste neslyšeli. Ne, vlastně já mám vyplej mikrofon, takže mě to je jedno. No prostě, ještě si tím dám už sluchátka. No prostě, mám v plánu teďka rozjet celý můj kanál úplně na 100%, takže... Jakože to už jsem udělal tehdy, když jsem vydával hodně shorty, ale jelikož teď shorty nikoho moc nezajímají už, takže... se tohle pokusím rozjet videama. Mějte se hezky a u dalšího videa. Sayonara.